Čau lidi, dlouho jsme se neslyšeli. Tenhle rok byl opravdu hektický, na tvorbu mi nezbývalo moc času, rozhodl jsem se celkově překopat formát mých videí, budu se to snažit dělat mnohem kratší, je mi jasný, že málo kdo videa vydrží 10 minut. Takže počítejte spíš s kratšíma videjkama kolem 5-6 minut. Pojďme se mrknout na videjko, který tady běží. Jedná se o akci Forest War. Já jsem stáhnu trošku za tebou. Od airsoftbattles.cz. Zcela výjimečně nehraju s odstřelovačkou. Vyměnil jsem ji za samopal UMP-45. Nicméně je dost dobře vytuněný kamaráda, který z toho udělal absolutní besty. Má neuvěřitelně rychlou spoušť a ještě k tomu je velice přesná a má dost slušný dostřel. Musím říct, že střílení s elektrikou mě docela dost bavilo. Určitě budu s SMGčkem, respektive se zbraní, která má umožněnou dávku, hrát častěji. Už jenom kvůli příjemné změně v herním stylu. No tak takhle zblízka ještě vyne, že? Nehraju tentokrát v Heikalu. Mám jen takový maskovací oblek Partizán ruský výroby, ten musím říct je taky skvělej, vyrobený z perfektního materiálu, vzdušnej, člověk skoro necítí, že má něco na sobě. Tamhle na 12. Seberete ohledy na dokumentaristy. Přímo přede mnou. Běžte vpravo. Běž. Dráp! Vlevo přes cestu. Běžím mu. Půlku hry jsem hrál s kolimátorem, pak jsem si nakonec vzal menší optiku Mustang s přiblížením třikrát a to teprve začalo lítat. Ale tam další hodně. Na druhé části hry mě bohužel zradila jak kamera na hlavě, tak částečně i selfie kamera, takže mi zůstala vnitřní jenom s kubkama. Mrkněte se na sestřih několika zásahů a střelby všeobecně. Umístění téhle konkrétní vlajky bylo vlastně po této akci hodně diskutováno. Možná jsem k tomu přispěl i trochu já, protože se považovala tato vlajka za nedobytnou. Ve třech lidech se nám podařilo odrazit první mohutný útok.
poté jsem tam zbyl nakonec úplně sám. S touhle zbraní bylo opravdu jednoduché zastrašovat ostatní bojovníky, odradit je od postupu. To je věc, která s odstřelovačkou jde také udělat, ale vždycky se najde pár hrdinů, který začnou obcházet a už je to mnohem těžší. Jakmile máte zbraň s dávkou, máte možnost zastrašit dokonce i skupinku útočníků. Děkuji za pozornost, videa teď budu snad konečně po půl roce posílat častěji, takže máte se na co těšit. Mějte se hezky a čau.